Dvě malé limonády. Když byste si je koupila v krámu. Neměli žlutý. Což je to zráč? Nějaká inženýrka z Prahy projíždí tady tudy na dovolenou do Vídně. Ale do Vídně. Bude vždy. A to se s ním Luna tak zná. Zavři to rádio, není tady slovo slyšet. Vendulka se jmenuje. Celý táta, co říkáš? Jste mi úplně vyrazila dech. Vám mezi náma, nic moc. Ale hezká, hezká je po vás. To vždycky byla kočka. Všichni kluci v autoškole do vás byli jin. Zlatý zdrakonica. To byly časy. Roze, mám teď lepší plat. Po manželovi mě zbyl auťák a nějaký prachy. Jinak, nic moc. A? Dobrý práce. Kde bych ho teď našla? Někde na louce nebo v Kravíně. Ale jsou dvě, tak to nejspíš bude sedět v kanceláři. Dobrý den. Naschledanou. Já se vrátím. No, podívej,